careful across the stairway. Ce l'ho posto a me. Buona giornata, mamma. By se ti nikdy nepovedlo. Nikdy. Padnu mi. Česa. Po válce tě koupím taky takový. A hezčí. To je přibáličný taftvík. A ten střih. Není to podolská? Je. Na kolik tě přišlo? Jo, to se musí zeptat Franty. Fakt jste se nechali takhle nafotit? Mm-hmm. Zítra budou fotky hotové a hned je posíláme. No to z vás budou přímo hvězdy z obálek kinorem. Při nejmenší. A ty nejlepší fotky daj na tou stranu a ukážu je filmařům. Jo. Jenom si zvedaj náklad. Bacha, Vašku, bacha. Ještě Hanka zmizí do Prahy mezi herečky. To už si jako úředníček neškrtne. A to chceš urazit mě nebo moji ženu? Vašku. Neotevřem to rybízák. Počkáme ještě na Frantu. Je to blbeček a závidí ti. Já vím. Za sluncem tak obracím já hlavu spolu za kde seš? Všichni čekáme jenom na to. Omlouvám se. Jaká byla cesta? Nic moc, od Hradce se musel jet krokem. Dobrý večer. Ročník 1940. Skvělá odrůda tchánova rybízu La Bobule Rouge. Merci. Sluná poloha přímo za kadí budkou. Štědře doslazeno, podchlazeno a mírně bunzírováno metodou špatně utěsněného špuntu, takže dámy a pánové, ať říše krvácí na všech frontách. Promiň. Příště ti za takovýhle vtipy dám pár facek. Vašku. Koukám, že jsem přišel právě včas. Na minutu přesně, pánové se budou fackovat. Škoda, že pan poručík Slík s uniformou i smysl pro humor. Co jsi to řekl? Nic, já jenom... Co tě demobilizovali, jste pěkný suchár. Chtěl bych tě vidět, kdyby tě Němci vykopli z tvý parádní kanceláře na náměstí a poslali třeba na poštu. Jak by se ti takovýhle vtipy líbily? Ale Vašku,
Nikdo ti nic neříká. Armáda se před nima nepodělala, my jsme jenom plnili rozkaz. A i když je ze mě inkoust, tak se od nikoho urážet nenechám. Zrovna od vás ne. Tak proč si nevzal včas dráhu do Anglie? Padaly by ti na hlavu bomby a měl bys pocit, že žiješ. Ty se do toho nepleť, kolaborante. Ale no tak dost, pánové, to bys nastačilo, ne? No a co seš ty? Strkáš nad granáty pod koleje? Sedíš v kanceláři fabriky, která vyrábí výbušniny. Pro Němce. Výborný dort. No tak, my už půjdem. Stejně bude půlnoc. Ty šaty ti zítra přinesu. Šmelináři a kolaboranti. Smetánka. Táňa je moje nejlepší kamarádka a Franta ti nikdy nic špatného neudělal. Je to makr přes auta, tak si ho Němci najali jako odhadce, no a co? Odhadce zabavených aut po židech. Víš, jak se tady na něj lidi dívají? A jak se dívají na mě? Ale to je něco jiného. Jo? Holka se špatnou pověstí, lehčí zboží. Neříká to zrovna třeba tvoje máti? Franta je kolaborant. A kdo nám sehnal citrony, když jsem byla nemocná? Zasloužil by pár facek. Lidi nejsou zvyklí pít. Pak stačí deci rybízáku a... Ale tady máme něco pro echt kolaboranty. No? Gestapo si to nechalo dovést na Silvestra. Tak. Jak komet. Tak to na přes rok konečně praskne. Jinak to nepráskne s náma. Nebudeme se hádat. Nebudeme se trápit. Vůbec. Kvůli ničem. Co? Jsi lehnout, jen to dodělám a přijdu. Tak dobrou noc. Ano. Dobrý večer. Vy jste pan Koštál? To jsem já. Já jsem Franta Skoč do pole, brácha toho Skoč do poleho, co jsem měl hlásit u vás. Pojď dál. Jaký byl let? Nad Německem to trochu házelo. Udělám vám něco k jídlu, jo? Pát budete v číšnickém kumbálu. Dobře. Ten Skoč do pole, to je vtipný. Když už jednou skáčeme do polí, tak na co? Na to, že jsem po třech letech konečně doma. Půl
tlustý. Nebo bude kňůrat až do rána. Regi, ale jenom k nohám, ano? Pojď sem ke mně. A odpoledne můžeme zajet k našim. Pojď radši do BSku. Mají pro nás vajíčka. Tak jo. Dobrý ráno. Dobrý. A dobrý den. Tak vytři na nádraží. Pojď sem. No pojď sem, ty potvoru, jedna hlupačá. Prosím vás, paní Nohinková, mohla byste nám jí večer zase vyvenčit? Jedeme k rodičům. No to víte, že jo. My se máme rádi víc. My jsme kamarádi. Já říkám, jo, Starko, a vodna proti, že jste se s paní Táničkou dali fotografovat, jo? Prej do nějaký soutěže k filmu. Tady mají velký oči, aby se nezačalo povídat, že odcházíte od manžela, znáte lidi. Je tam naklouzáno, opatrně, paní Kroupová. Servus, Franci, chlapti, gegen Mittag erwartet. Čekal jsem tě okolo oběda. Tak co tu máme? No, guck mal. Mercedes. 260D. Inhaber. Egon Goldstein, Schlipower Straße 22 Nachod. Transportnummer 520. No, Baujahr 38, Skoda, neues Auto. Also, was ist das jetzt, so myslíš? Co myslím? Myslím, že to je pro Klagese. Reprezentativ limuzíne für den Chef der Pardubice Gestapo. Ale po 30 tisíc to nedostaneš. Ale no tak. Podívej, přední sklo. Štíplý šutrem. To je na výměnu. 2000 dolů. 4000. A god, 4. Ale ne, prosezený potah u řidiče. Taky 4? 5. Letovaný chladič. Musel to asi někde trefit. Co? Dalších 5? Dalších 7. Franz, makajme to majetní. Nedělej blbosti, co kdyby mě teď kontrolíren. Z gestapa? A šaj, starouf. Vše ty pneumatiky. Že oni budou hájit i tlumiče. No jo, ale ty jsou dneska drahý, takový tlumiče, co? Takže kolik? Dalších 6. Na kolika jsme? 27, 6, 22, 28. Co jsem říkal? Za víc to nestojí. Danke. Zavezuji na správku a do pátku je tady v garáži. Franz, du bist ein freshes Biest, ty seš trzej potvora, ale přijď zase brzo, jo? Kumpel, du jde. No, grüß dich. Halt, bitte, etwas schneller, mein Herr. Was ist denn los, machen? Podívej, jsou naprosto báječný. Prostě úžasný. Celý Pardubice zase řeší, že jsme si dali na fotus. Tak co? Co myslíš, jakou vybereme? Dobrý den, mé dámy, budete si přát? A to, co vždycky? A to je prosím, co? No to, co vždycky. To je náš nový číšník, Mirek Šolc. Pamatujte si, Mirku, pro tyto dvě dámy vždycky dvě kávy a dvě malinovky. Jistě, pane šéf. Kde jsi vzal takovýho věšáka? No,
Je to syn mého známého z Ostravy a poslal mi ho na praxi. Erno, který jsou nejhezčí? No. Tahle není špatná. Tahle? Ale tahle taky ne. No, tady ti to moc sluší. Opravdu? Tak já nevím, tak snad tahle? Ne. Vážně, cuvok. Potřebuji píchnout. Vybouchlo mi bydlení. Franta má teda vkus. Kde jí sehnal? U Ježíška. Ale vidíš, někdo už jí nosil, tady měla monogram. Ty nosíš kabelku po židovce? Je to blbý, viď? Ale to, když mi jí dal, přece jí nevyhodím. Ani není moc proškrábaná. Já bych to teda nosila. Jestli jsi stihnul ten tenis, tak pohni. Tady se vždycky dobře vařilo. Vy to tu znáte? Před válkou jsem tady sloužil. Podíval jsem si k vám slečny. No ovšem, takový ucho, poručík od dragonu. Nebojíte se, že vás tu někdo pozná? Nemáme na vybranou. Dostali jsme pár typů, ale jednoho člověka mezi tím sebrali a na dalších dvou adresách nás rovnou vyhodili. Za ty 3 roky, co jste pryč, se hodně změnilo. Lidi se bojí, nedůvěřují. Postupně sem naskáčou další kluci se zbraněma a s vysílačkama a pořádně jim tady zatopíme. Vy jste nám tu scházeli. Taky si myslím. Tak ze všeho nejdřív vám seženeme pořádné doklady. S takovouhle kenkartou by vás sebrali hned před barákem. Musíte se policejně přihlásit, seženeme vám zaměstnání, lístky. Tak pokud je o peníze. Ceny na černém trhu by zrujnovaly i Rothschilda. Dovolte, abych vám představil svého spolupracovníka. František Hladík. Nadporučík Alfred Bartoš, velitel výsadku Silver A. Rotmistr Josef Valčík. Jirka Potůček. Stravování a doklady vyřešíme později. Nejdřív vás musíme ubytovat. V každém případě jeden z vás může pro začátek bydlet u mě. Ale říkám předem, manželka se nesmí o ničem dozvědět. Zlobila by se? Já bych se zlobil. Zase jdu pozdě, viď? To je Alfred, bratranec ze Znojma. Bude teď u nás pár dní bydlet. Alfred? Radši mi říkejte Fredo, milostivá paní. To mám radši. Učila Begend. Dodašit to je náš za hodinu. Máme ještě jednu vajíčko. No zítra s tím snad nějak vystačíme. Stejně si to udělala jenom kvůli tomu běháku. Tak na co přeší? Do pasáže. Na hotel Modrá hvězda. S novým Agolovou. Ty mě máš ty 4. Doufám, že to bláznivý Nuskino nevypustíš záby. A proč?
Hanka náhodou říkala, že Hanka říkala. Moc vám to tady sluší. Oběma. Ano. No jo. Hanka je místní krasavice. Ale pozor, je šťastně vdaná. Kdyby ti Hanka řekla, že máš po hlavě skočit z mostu, tak se ani nepodíváš, jestli je dole voda. Stejně už jsme to poslali. Ani jedna jste v životě nehrála, ani u ochotníků. Hanka říká, že je to pod naší úroveň. Jistě, Hanka má z úrovní bohaté zkušenosti. Že to není zas tak špatný nápad. Pobaví se a třeba z toho něco bude, ne? No právě. Vašek je daleko tolerantnější. Kroupa by se měl hlavně sklidnit. Nebo někde něco plácne a budou s toho mít malér oba dva. To jsi mi ani neříkal, že máš přízeň ve Znojmě. Ale říkal, Taničko. Říkal. Neříkal, Františku, neříkal. Ale náhodou na těch fotkách z mládí jste si celkem podobní. Milost paní, mám prostřít nedělní servis, když mám na hosta. Já se jdu podívat. Za chvíli je večeře. Úžasný klavír, parádní sídlo. Vy si teda žijete. Kroupa. Říkal jste Václav? Asi bychom si měli tykat i v soukromí. Když už jsme příbuzní, ne? Na Vojenské akademii jsem měl spolužáka Vaška Kroupu. Hezká holka ta Hanka. Tak to bude on. Svlíkli ho z munduru a posadili do kanceláře explozie. Byl to šikovný kluk. Táta důstojník, legionář, matka Sokolka, vlastenecká rodinka, dělala s vámi. Ne. Na jejich rodinu bylo až moc vidět. A Vašek je tak horlivý, až je nebezpečný. Chápu. S tím tykáním máš pravdu. Pamatuješ na naší svatební cestu? Ten hotel v Police byl úplně stejný jako v tom filmu. Dobrý večer. Dobrý večer. Já jim tam u vás odemkla, aby nečekali na mraze. A komu? No, váš otec a paní matka. Já je zvala na štrudl, ale nechtěli, že prý brzo přijdete. Chtěli jsme přijet, ale ujel nám vlak. Jako vždycky. Vajíčka jsem vám dal do špajzu. Tak jsme si aspoň zašli do biografu. Do biografu? Pěkně to vedete. Po večerech jenom flámy, biograf, sama zábava. Ty jsi přece důstojník a sportovec. A stýkáš se se šmelinářema, s takovou divnou společností. Mami, prosím tě. Neboj se, že se nám to všechno hned nedonese. To se nebojíme, maminko. Stejně za všechno můžu já, tak co? To nikdo neříká. Od začátku ve mně vidí tu nejhorší partii, kterou si mohl Vašek sehnat. Ale všichni dobře víme, jak to bylo. A mi to už stačí, Hana je moje žena. A prosím tě. Hlavně, že Vašek má na to svůj názor. Snad toho radši necháme. Můžete se lehnout v ložnici. My se zmáčkneme na kanapě. Jsou tam čistý cechy. Regi, Regino, jdeme. Hanko! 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 Haničko! Těch jejich řečí si nevšíme. Každý mi to dává najevo, že jsem nějak špatná. Ale já tě přece miluju. Takhle jsme přece nechtěli žít, Vašku. Chtěli jsme cestovat, bavit se. Místo toho počítáme lístky. Po válce mě přidělí k nějaké posádce. Třeba do Prahy. Všechno doženeme. A naši... Vaši mě nikdy nepřijmou do rodiny. Nikdy mi neodpustí, že si kvůli mě neutek bojovat ven. Thank you.
Po Mnichovu chtěl člověk hlavně něco dělat. Cokoliv. Nejdřív jsem tu měl jen zpravodajskou přepážku. Pak jsem k tomu přitáhl Frantu Hladíka. Jako odhadce pro Trojhanštele má poukázky na benzín. Tak nám dělá kurýra. Trojhanštele? Úřad pro správu zabaveného židovského majetku. Nejlacinější obchodák pro němčoury zboží všeho druhu. Kožichy, nábytek, auta, dokonce byty a vily. Ten Hladík, není to ten závodník z plochy dráhy? Je. Ten má u němčourů respekt. Říkají mu Šnela Franta. Díky tomu má spoustu známostí na Oberlandrátu a na Gestapu. Tak to máte za tepla všechno, co se šustne, ne? No, když se tady dělal zátah na místní síť obrany národa, nedozvěděli jsme se vůbec nic. Sypalo se to jako domino. Člověk by řekl, že vy a Hladík vůbec nemáte zapotřebí takhle riskovat. Zatím je protektorát jako tlustá kráva s plným vemenem, ale až nás vydojí, co se dělá s chcípající krávou? Vašku! Co je? Tě Bůh ven co? Fredo. Kde se tady bereš? Spad jsem z nebe. Ale Freda na ten klimpr válí. A říkal, že jestliže to vyjde s těma fotkama do toho kinorejí, tak to pojedeme. Ano, děkujeme. Tak to pojedeme oslavit do varu do popu. Jo. A taky ráno řekl Frantovi, že bez kafe ho teda z postele nedostane. Už se zvedala žaludek, jenom slyším slovo kafe. A co chceš pít? Normální zrnkovou kávu, ne tuhletu šlichtu z cikorky. Tak Franta ti nějakou sežene. Taky chci zmrzlinu s čerstvýma citronama, grenadinu pravou. Tyhle ty Ernově jedovatý syrupy, už mám těch náhražek plný zuby. Já to taky piju. Nevadí ti to? Tak je válka, nic jinýho není. Nic jinýho. Všechno samý náhražky. Celý život je jedna velká náhražka, ještě k tomu na lístky. Místo kafe bukvice, místo másla margarín, místo důstojníka mám doma ouřadu. Kdybych měla aspoň dodělanou tu školu, nezůstala bych pár dobicích ani den. Hanko, třeba to vyjde s tou kinoreví. Všechno v pořádku, mé dámy? Kde máš toho Hezouna? Mirka? Má nějaké běhání. Pustil bys nám Alenku z Dikma na brusle? Běž se jí zeptat, je v kuchyni. Erno, a nevíš, jestli někoho má? Ne, ale ty ano. Ukaž, dej mi to. Jo. Anděla má dneska volno, tak ať to nemusím vytírat. Nikdo není doma? Je to někdo? Asi ne. Jo, Franta je vlastně na gestapu s tím autákem. Dáme si grog. Franta někde sehnal rum. Vy netopíte? Ale jo. Ale bratránek ze Znojma rád luftuje. Sakra, asi dostala zabrat při dopadu. Třeba je to jenom ve zdroji. A možná, že budou elektronky v pořádku. Do týdne musíme začít vysílat, jinak se Londýn... A tohle je protektorát. Tady nekoupíte součástky v prvním železářství. Zázraky nevedeme.
Tyhle součástky můžeme sehnat jenom přes hledě z telegrafie. Znám tam inženýra Cigánka. A dá se mu věřit? 100%. Je to můj kamarád a navíc bývalý vojenský radista. A co Hojda? Ten radioamatér? Tomu taky. A nám ne? Tak jo. Vždyť máte být na bruslích. Proč jsi mi neřekl, že děláš pro odboj? To mě máš za husu nebo co? Nic si z toho nedělá, já jsem asi taky husa. Hanko, prosím tě, běž domů. Já si nepřeju, aby ses do něčeho pletla. Předpokládám, že vy tady máte asi nejvyšší šarži. Takže tady velíte, že ano? No tak já čekám. Na co? Na nějaký rozkaz. Tak jako slunečnice každým dnem otáčí se za sluncem, tak já stále hlavu svou obracím jen za tebou. A jako karavany pouští jdou, jdou za tichou oázou, které klid svůj naleznou, jdu já stále za tebou. Bez ledovců jižní pol, Florencie bez nebe, bez Vezuvu Neapol, to bych byla bez tebe. Tak jako slunečnice každým dnem otáčí se za sluncem, tak já stále hlavu svou obracím jen za tebou. Slunečnice každým dnem se obrací jen za sluncem, tak obracím já hlavu svou za tebou. Bez ledovců jižní pol, Florencie bez nebe, bez Vezuvu Neapol, to bych já byl bez nebe. Tak jako slunečky se každým dnem otáčí se za sluncem, tak já stále hlavu svou obracím jen za tebou. Schön. Wirklich schön. Und ein sehr guter Preis, Franz. Den könnten wir auch noch runterbringen. Einige Volksgenossen sind missgünstig. Aber nein. Ich möchte keine Beschwerden zurückweisen müssen, dass Gestapo-Angestellte alten jüdischen Kram viel zu günstig aufkaufen. Freilich in keinem Fall. Ein tolles Auto. Ja, ja. Wirklich toll, Herr Obersturmführer. Alle Papiere haben Sie hier in dieser Mappe. Bitte. Das Geld ist in zwei Wochen zu hinterlegen. Hau ab, ich warte hier. Franz, kommst du die Karten klopfen? Eigentlich. Du fehlst schon die ganze Woche. Was ist? Ehefrau? Du weißt doch, sie ist jung. Hm. Heute kriegst du das schon hin. Wir trinken auf meine Freiheit. Dann übermorgen, hurra, ins Joch der Ehe. Chef ist aber spokojenej. Teď je dobrá doba. Zařiď si říjské občanství. No, to by asi bylo dobrý. No, to by bylo. A hlavně chytrý. Ale já mám jen český předky. Že zrovna ty bys to nedokázal zařídit? Šéf ti půjde na ruku. Bis heute Abend in Veselka. Oh, oh, oh.
Celý Frede. Dvakrát káva, dvakrát malinovka? Dvakrát, pane Šolc. Třikrát, pane Šolc. Třikrát. Třikrát. Že si pouštíte ke stolu takového vejlupka. Vždyť je to sňatkový podvodník. Dal si odchod, jo. Aby nás pán nekompromitoval. Teď jsme vdané. A navíc budoucí filmové hvězdy se nebaví jen tak s někým. Pak chápu, že vás přítomnost prostého nadporučíka příliš nepovznáší. Netrapte se, příteli. Oni vás třeba jednou taky povýší. Když to říkají vaše sladká ústa. Pozor, pozor, ještě vás nepovýšili. Nechcete si zítra vyrazit do Prahy? To nemyslíš vážně. Poptáte se jedné paní Bočkové, jak se daří Otovi, a potom Pražský hrad, zoo, hotel Šroubek. A kdo je ten Oto? Dámská jízda, to bude báječný. Počím ti ten zelený kostýmek s pašešinkou, jo? Prosím, vaše objednávka. Posíláš je do Prahy kvůli Otovi? Nepojedou sami. Vašek jel dneska do Sezemic. Vyzvednout čudu s Opálkou. Se skočili před týdnem a potřebují se nějak dostat do Prahy, tak se svezou s holkama. Zrovna kvůli Otovi, proč to vyřídí Vašek? Holky jsou vždycky méně nápadný. Tyhle dvě určitě. Nepodceňují slabší pohlaví. Fredo, já tě znám. Bacha na to. Zamilovaný parašutista je hrozná věc. Mě to tady zase zahantali chlapi, ty nemají žádnou úctu k ženský práci. Akorát váš pan manžel ten si boty vždycky opucuje. A ty jeho kamarádi taky. Kamarádi? No, ty dva. Jak jsou teď u vás nahoře? Jo. No jo, já zapomněla. Dobrý večer. Já jsem Kroupová. Čuda. Karel. Adolf Opálka. Zítra vás vezmu do Prahy, pojede s náma ještě jedna moje kamarádka. Úplně mi vypadlo, že tu dneska máme skokany. Kde jsi byla tak dlouho? S Táňou a s Fredou. Kde? V Pardubičkách. Freda šel vyřídit pozdrav jedním lidem, co mají kluka taky v Anglii. Zbláznili jste se? Co pak jste se úplně zbláznili? Šel vyřídit pozdrav? Tak vyřizoval pozdrav. No prosím tě, a co ty tam máš, co s ním? Čekala jsem s Táňou venku. Jako a nenapadlo tě náhodou, že vás někdo mohl udat? A co ta kavárna dneska? Košťál mi volal do práce, že si tam s Fredou hrajete na hvězdy salonu. S tebou bych si teda hrát nemohla. To došlo ti vůbec, proč jsem ti to nechtěl říct? Proč jsem tě do toho nechtěl zatahovat? Protože jsi jak malá. Prosím tě, ty nejsi žádná Matáry, ale normální holka z Pardubic. A nemáš ani páru o tom, co všechno riskujeme. Nemusíš na mě čekat. Jo, přijď brzo. Freda ti bude dělat společnost. Pa. A neponocuj. Jo, jo. A tohle, tu mi jednou zahrajou na funuse. Nech toho. Co je na to? Nemám to ráda. Hanka si taky pořád vybírá šlágr, co jí zahrajou na draklí. Co jsi vybrala? Když u některých žen zřím oči tmavohnědé, tak se mi nepovede, abych šel spát.
To na ní sedí. Hanka je pěkný numero. Když byla v sextě, tak utekla s jedním ženáčem. A co ty? Žádný škraloupek z minulosti? Ne. Nevím, nic. Vážně nic? Tajničko? Milostivá paní, mám vám připomenout, že ráno vstáváte brzo na vlak. Dobře. Dobrou. To je horší než tchýně za krkem. Du Erna. Ja? Du hast schon immer gehamstert, hä? Krieg hin, krieg her. Hier wird immer gesoffen. Der Krieg müsste schon 30 Jahre dauern. Ein guter Hotelier hat immer Reserven. Und noch eine Runde, meine Herren. Bitte? Trink auch was, Junge. Nein, danke, ich mag nicht. Ein Kellner und trinkt nicht, oder was? Nein. Farbe, Hubert. Steck dir doch deine Farbe in den Arsch. Und du, schenk mal ein. Ich stoß mit dir an. Also Prost. Noch eine, mach schon, schenk uns ein, mach schon. Prost. Noch eine, schenk mal ein. Das ist keine Schnecke, das ist der schnelle Franz. Prost. Noch eine, mach schon. Prost. Danke, Hubert, danke. Noch eine. Noch eine. Noch eine. Steh auf! Noch eine. Mach keinen Scheiß, Hubert. Steck die Knarre wieder ein. Voda se sirupem? Pár maminky. Bojíš se toho výletu do Prahy? S tebou bych se nebála. Ježíš, mi ospaní, já se řekla, že to máme zlodit. A dělo zasně, tedy máme zatemněno. Dobrou moc. No tak slyšela jste. Dobrou noc. Dobrou noc. Chtěl by to horký čaj? Nebo kdo? Já mám teda spíš hlad. Nezajdeme na Velzonce na oběd? Nebo taky potřebujeme lístky? Na nádraží ne, ale mají tam akorát polívku. A bude to pěkná šlicht. Horší než ty anglický blafy to nebude, my jsme zvyklí. Thank you.
Přejete si? Mohli bychom mluvit s paní Bočkovou. To jsem já. Prosím vás, nemohli bychom uvnitř. Co si přejete? Pozdravuji vás, koč do pole. A chtěl by si potkat s Otou. Nikoho takového neznám, to bude omyl. Tak a je to v pytli. Kvůli tobě. Tak teď už neotevře. Ale otevře. Dejte mi pokoj. Vůbec nevím, o co vám jde. Žádného skoč do pole neznám. Nevím, kdo je Ota. Každý pátek se teď v BBC ozve jedna věta. Můžete si ověřit, že s nimi máme spojení. Já neposlouchám zahraniční vysílání, na to je trest smrti. Ta věta zní. Svět dobře ví, co jsou to koncentrační tábory, kde úpí a byla umučena řada českých lidí. Dejte mi pokoj. Každý pátek. Třikrát po sobě. Já zase přijedu. Pojedete zbytečně. Dřevo začnou svážet zase až z jara. Do té doby to bude klid. Nejbližší vesnice Ležáky je o tu 4 hodinky na kole. Tak co? Spokojen? Výborný místo, pane Kloupa. Tady nepotkáte za celý den živou duši. Tak vyložíme libusku. A než by vás zaměřili, padne Berlin. Díky, táto. Udělal jsi mi radost, Mašku. Mamince taky. Jsme na tebe pyšní. I na Aničku. To je blbý, nepůjdem někam jinam. Myslíš, že máš na čele vytetováno Pardubice? Pojď. Dobrý den, dámy, prosím, klubové legitimace. Moment. Oh, bože, ty kabelky. Asi se mi nechala v druhé kabelce. Je mi líto, dámy, ale bez legitimací vás nemohu do klubu vpustit. Já vás chápu, ale my tam máme důležitou schůzku. Guten Tag. Guten Tag, gnädige Frau. Guten Tag. Legitimace. Jistě to je předpis, že? Přeji vám příjemnou zábavu. Jsi dobrá, už bych to vzdala. Příští rok už nám budou saltovat u dveří. Víš, kdo to byl? To byla Hana Vítová. Nech to. Ty fakt. Dámy si budou přát? Vy máte víno. Oni mají víno. Je mi líto, madam, ale... 2 kávy a sodovku. Prosím. Vidíš, že to jsou Němci. Kafe. Kdo říkal, že už má náhražek dost? Ta sudovka snad bude pravá. Když to můžou pít oni, tak proč ne my? Peněz máme dost. Tohle by si teda Freda nenechal líbit. A Franta snad jo? Franta. Franta, ten se akorát třese, aby se mohl ožírat s frajlchem. Já myslela, že dělá, co může, aby si žila jak v bavance. A jak by si se tvářila na to, kdyby ti vašich 3 roky lhal? Zacházel s tebou jak s dítětem? Vůbec, kdy mě vzal Franta naposledy na výlet? Víš co, vy jste s Vaškem partneři, kamarádi. Ale Franta, ten se ke mně chová, jak kdybych byla nějaká hloupá slepice. Ty už se s Frantou nudíš, viď? Myslím. Ale to jsme si neobjednali. To vám posílají ti pánové. Němcema. Kdy jsi neposledy pila první činzánu? Ale co by na to řekl Freda? To nevím. Ale vím, co by na to řekl Erna. Ať říš, že krvácí na všech frontách. Dobrý den. Dobrý. No máme krásný ráno, mladá paní.
Už je docela teploučko. Milost paní, to bude mít zase studený. Co je vám do toho, andělo? Dobré ráno. Špatná nálada? Ne. Ale nepřijde ti, že nějak poslední dobu drzá? No tak. Pořád mě kontroluje. Kam jdu? S kým telefonuju, kdy půjdu spát? Je to nejlepší služebná, jakou jsme kdy měli. A nenapadlo ti, že by nám mohla být nějak nebezpečná? Teď, když je tu Freda. Snad tady nebude na věky. No, ona doufám taky ne. Budete mě ještě potřebovat, nastane? Ne, andělo, už můžete jít na. Dobré ráno. Dobré ráno. Kláges mi včera osobně nabídl, abych si zažádal o říšské občanství. Občanství? A o čem se chceš radit? Jak to odmítnout? Co chceš odmítnout? Přece to nemohu přijmout. Proč? Už nebudeš jen jejich český kamarád. Budeš jeden z nich? Ale já nechci být říšský Němec. To prostě nemohu. Proč? Můžou mě poslat na frontu. Těžko. Pomalu ti bude 40. Ty se bojíš. Je to příliš složitá věc. Já osobně bych to u jiných považoval jako jasný projev kolaborace. Ale. Je to cejch, který bych ze sebe nikdy nesundal. Kdo myslíš, že tě bude po válce ostouzet? Ti sráči, co mě vyhazovali od dveří? Ty ti budou po válce olizovat boty. A my ti to nakonec všichni dosvědčíme. No, jen aby měl kdo. Při té pověstní opatrnosti to bude skutečný zázrak. V tom případě je to fuk, protože jestli vyletíme my, tak ty to máš taky jasný. Ale no tak, Fredo, přece se nebudeme u snídaně hádat. No radši se měl držet hubu. Ale proč? Aspoň se tu rozproudila diskuse. Se hlavně bojíš, jak by s tebou zametli, kdyby se ti dostali na kobylku. Víš? No ale jsem takový frajer jako ty. Ale myslím, že už jsem toho pro vás vykonal dost a že mám právo se bát. Všichni se bojíme. To jste psala vy, že jo? Poněvadž Freda píše jedničku jako devítku a ta vaše kamarádka zase smolí děsný blechy. V Anglii takhle se střeloval plechovku z hlavy Fredovi. Jenže ne šutrem, ale ostrejma. Byly pěkný jesa tyhle dva. Hlavně Freda. Ten má políčeno na velkou kariéru. Až to tady skončí, tak rovnou na generální štáb. Vždyť ti to zaslouží. No to určitě. Za vojenský je milostný výkony. Největší kasanova v celý český rotě. Jste si nevšimla? Ne. Tak, vy jste jiná, co? Vás se to netýká. Měla byste se na ní dát pozor, nenechá žádnou sukni v klidu. V Anglii se kvůli němu jedna trávila a ve Francii má dvě snoubenky. Hele, koukej ťuka do libušky. Anku drby nezajímají. No až na to, že ta Anglanka byla moje. Moje! Klídek Jiříčku. Už je tam dlouho sám, leze mu to na bednu. A co ta Angličanka? Některý holky mají slabost pro armádu. Berou na uniformu. Já s ní taky chodil. Párkrát. Kompletní plán obrany Škodovky? To se chlapi vytáhli. Musím zpátky do práce jít. Přijď brzo. Bez vás bych se k něčemu takovému nikdy nedostal.
To jsi měl říct Vaškovi, měl by radost. Já jsem to chtěl říct, spíš tobě. Kdybys neznala toho mistra ze Škodovky. Hlavně, že to k něčemu bylo. Chtěl jsem ti říct ještě spoustu jiných věcí. Fredo, já myslím. Hanko. Fredo, pust mě. Haničko, přece musíš vědět, co se mnou dělá. Fredo, ne, pust mě to, ne, já mám Vaška ráda. To přece nevadí. Ale mně to vadí. Co si myslíš? Že ti budeme pomáhat? Riskovat kvůli tobě a že s tebou budu ještě spát? V takovýhle době se to bere jinak. Jo. Ale já to beru takhle. Není to škoda? Já nejsem jako ty holky, na který jsi zvyklý z Anglie a z Francie. Já nemám slabost pro armádu. Tak proč jsi vybrala Vaška? Fešák v uniformě? Hodnej kluk, se kterým se dá cvičit. Vaška, vynech! Jenom mrkat a házet kolínko přes kolínko? Tak to přece dotáhni do konce. To přece umíš. Vypadni! Vypadni, nebo budu cvičet! Vypadni! Jako vždycky, milostivá paní. Já se ptám, v kolik. A já říkám, jako vždycky. Vždycky jíte v půl druhé, když se pan Hladík vrátí z práce. Nezdá se vám, že si příliš vyskakujete. Jak to myslíte, milostivá paní? Jen se nedělejte. Tváříte se jako inventář a přitom je pořád visíte na zádech. Však je taky na co se dívat. A milost pán je blázen, že to taky nevidí. A dost! Máte na hodinu výpověď! Až co řekne pan Hladík. No moc vám cekbyte. Franto, ahoj. Sejdeme se na oběd na veselce. Dala jsem manděle výpověď. Byla drzá. Tak kdo je tady doma? Já nebo ona? Tak jí to řekni sám. Ano, prosím. Ale já... Ano. Jak si přejete milost, pane? Zbalte se a vypadněte. Co se stalo? Dala jsem jí výpověď. Kdy dorazí Franta? Sejdeme se ve dvě na veselce. A... Nebudeš se tady sama v domě bát? Já ti přinesu ty lístky na cigarety. Jsi zlatá, děkuju. Už mi jdemu vaše jde. Ahoj! Co ty tady? Co vy tady? Konečně se mi podařilo vyhodit andělu. A kdo u vás teď bude uklízet a vařit? Freda.
Měl bych se už nějak revanžovat, ne? Co je? Stalo se mezi vámi něco? Ne, proč? Ne, proč? Omluvíš nás na chvíli? Jistě. Cože, ty jsi s ním? Snad s tebou nesouhlasí měšťácká morálka. Ty jsi se zbláznila. Ty bys to také udělala. Neudělala. Ale udělala. Tenkrát to taky udělala. A věděla jsi, že tě vyhodí ze školy. To je něco jiného, já nevím, ale tohle je strašně nemorální. Teď ho Franta živí, schovává ho ve svém domě. Tanjo, to nemůžeš. Ale já ho miluju. Franto jsem takhle nikdy nemilovala. Dostat do maléru? Taky se snad můžu najíst, ne? Kde je Táňa? Na záchodě. Musíš toho nechat, jinak tě to zničí. Máš závazky a takhle. Mně se to takhle líbí. Jednou za to šeredně zaplatíš. To je mi jedno. Mně teď záleží jenom na něm. Jenom na něm. Co když to takhle zkouší na každou? Hlavně, že to zkusil na mě. Toho. Co je s tebou? Nic. Já to na tebe poznám, mamko. Nic mi není. Ty se bojíš, že zítra do té Prahy, veď? Vždyť jedete dvě. Ne, Táně nikam nejede. Něco jí do toho přišlo. Tak se dohodně s Fredou, jeďte třeba pozítří o jeden den. Já nikam s Táňou nejedu. Ani pozítří, ani za týden. My jsme se pohádali. No, tak to je pohroma pro celý Pardubice. To teda jo! Někoho to bude sakra mrzet! Skoč dopole pozdravuje Otu a rád by ho navštívil. Můžete mu to vyřídit. Spěchá to, skoč dopole čeká už měsíc. Vyřídím to. Jsou tu dvě skupiny z Anglie. Potřebují spojení s vedením a nové papíry. Tady je telefon, kam může Ota zavolat. Ještě něco? Fotky. Na doklady. Peníze nejsou problém. Tak jim to fakt vyšlo, to je neuvěřitelný. Podívej. No, já mám taky výbornou novinku. Po celých Pardubicích jde šeptanda, že se Freda Bartoš vrátil z Anglie.
Manželce to řekla jedna pokojská. To jim taky vyšlo, viď? Ježíši Kriste, co budeme dělat? Tak co se mě týče, nejradši bych ho zabil. Ale to víš, já mám 3 děti, já nemám ten nadhled. Promenuješ se po městě jako nějaká hvězda. Tohle není odboj, to je opereta. Já žasnu, že už tě nikdo neudal. Riskuješ životy nás všech, Fredo. Nemůžeš chodit do veselky, vždyť se tam schází celý pardubický gestapo. Skoro každý den někam jezdím. A sebrat mě můžou kdekoliv, třeba na nádraží. Mě to bylo jenom 2x. 2x. A ty se do toho nepleť. Kde jsi se courala? Volal jsem ti celý dopoledne. No? Je. Já tam jdu. Neříká se, že pod svícnem je největší tma? No jo, jenomže pod tím svícnem tě poznala půlka Pardubic. Jenomže já musím jezdit. Musím ven. Pozicí Kutná Hora. V pátek Praha. Já jsem ochotný vozit tě na nádraží do Hradce a zase tě tam vyzvedávat, ale producírovat se po městě. Chceš nás všechny dostat na šibenici? Ahoj. Ahoj. Cubočková. Pozdravuje tě. Nech to. Fredu poznali. Na ulici. Freda je skvělej zpravodajec, ale je tak neopatrný. Pašku, já ti musím říct ještě něco mnohem horšího. Co? Začal jsi s Táňou. Jak začal? Jako začal s ní chodit? Moc toho spolu nenachodí. To se Freda nesmí dovědět. Přesně na minutu. Máš katěta jako roletu. Lepší než pukat za kyslou morálku. Když to nevyšlo s jednou, posloužíme si druhou, co? Vaškovi jsem všechno řekla. Pane. Prosím tě, připravila jsem mi ty depeše pro Jirku. Ahoj. Daj si něco k pití? Co? Jak to tady lítáš? Prosím tě, nebuď jak malá. Co to máš na noha? To jsou punčochy se švem. Jako? To nosí Angličanky, dobrý, co? Přeskočilo ti. Vzpamatuj se. Nemáš kouska sebeúcty? To mi namaloval Freda. Okamžitě si to umy a obleč se. Prosím tě, já si můžu ve svém domě chodit, jak chci? Táňo, vzpamatuj se, teď jsi vdaná. A že to tobě nevadilo tenkrát, když jsi utekla s tím ženáčem. A vyčítala jsem ti to? Nevyčítala. Ježišmarja, mě tehdy nebylo ani 17. Do dneška mě hrozně mrzí, že mě kvůli němu vyhodili ze školy. Ty mi to závidíš. Jasně. Ty mi závidíš, že si taky jednou někdo vybral mě, a ne tebe. Vždycky všichni letěli jenom na tebe. A jsem byla taková holka do počtu, ta, co není hezká. Ano. Teď je to jinak. No, už nejsi ta nejkrásnější. A ještě pro takovýho chlapa, jako je Freda. Taňo, nech to, já bych Vaška nikdy nepodvedla. Nikdy, nikdy, nikdy. Tak na to si vzpomínej, ještě bude 80. Že jsi byla krásná, věrná, naše Hanička Kroupová. Nedobytná pokladnička na drobný. Ano? Fredo? Pro tebe. Motička. Volal náš člověk z policejního ředitelství. O tu zastřelili. Měl u sebe vaše fotografie.